gran mañana. Levantado, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Esta mañana me he levantado y he descubierto al invasor. Jmenuji se Lukáš Dittrich a učím tady na Slovanském gymnáziu v Olomouci. Nacházíme se momentálně v alokovaném pracovišti, dislokovaném pracovišti na Pasteurově ulici, kde se nachází francouzská sekce a nižší gymnázium. Učím tady španělštinu a občanskou výchovu. Asi v roce 2006, myslím, to bylo, koupil jsem si profit a našel inzerát Hledáme učitele španělštiny. Do té doby jsem si nepředstavoval, že bych mohl učit, ale přišlo mi to, že asi bych měl na to reagovat, když jsem tu španělštinu vystudoval. Tak jsem se přihlásil do výběrového řízení a druhý den už jsem nastoupil do gymnázia, na gymnázium. Jaký mám vztah ke španělštině? No, samozřejmě, že vynikající. Španělština je super jazyk, hlavně se v ní dobře zpívá. Bývá to taky jeden z argumentů dětí, když se jich ptám, proč se přihlásili na španělštinu, že jim to pěkně zní. Navíc je to jazyk, kterým se mluvíte prakticky ve velké části světa. Takhle, udělal jsem s ní velmi mnoho dobrých zkušeností, od stopování do Španělska po Španělsku. Potkal jsem tam spoustu moc příjemných lidí, mám tam kamarády a velmi se mi líbí, jak tam ti lidé žijí, líbí se mi ten životní styl a líbí se mi tam města Španělska. Každé je trošku jiné, v každém menším městě najdete nějaký obrovský hrad, hradby, zajímá mě historie, architektura, takže já si to vlastně ve Španělsku velmi užívám. Zvlášť, když tam můžu vzít děcka. Na výuce mám rád výuku, jo? Kontakt s dětskama. Každý přijde naladěn trošku jinak, dlouhodobé ladění, každý se vyspí trochu jinak. Mým úkolem je, abych je nastartoval, abych je trošku namotivoval, aby odcházeli z hodiny s tím, že se něco dověděli, ideálně, když se usmívají, a pokud ne, tak aby fakt měli pocit, že něco prožili. Aby ta hodina pro ně nebyla utrpením, jak mnohdy bývá, ale aby to bylo trošku dobrodružství, ale zároveň i práce, protože dobrý pocit z práce je něco, co je hodně motivuje. To je moje zkušenost. Co se týče metod, jakákoliv, která přiměje ty děcka spolupracovat a vytvářet nějakou atmosféru na té hodině. Čili ideálně, když se můžou seskupit do nějaké skupinky, něco vytvořit dohromady, tak jak jsme kreslili třeba tady mapu zoologické zahrady, protože děcka do školy chodí rádi kvůli kamarádům, tak aby s těmi kamarády něco prožili a v každém tom předmětu, mém buď občanka nebo španělština, aby to jejich prožívání bylo zaměřeno tady tímto konkrétním směrem. Tak se jich ptám, jaká slovíčka třeba jim utkvěla v paměti, co je zaujalo, co se jim líbilo, co se jim nelíbilo. Konkrétně metody, které uznávám, nebo které používám, otázky, rozhovory, a smyslem by mělo být, aby ty děcka ideálně na to přišly sami. Tak já se jich třeba v hodině ptám, jestli jim třeba nějaké slovíčko španělské připomíná anglické, jo? Aby zkusili derivovat, aby zkusili odvozovat, aby zjistili, že když se naučí jedno slovíčko ve slovníku, aby dokázali z něho třeba udělat několik jiných slov, jo? Podobných. Důležitý je ale i jako ten frontální výklad, jo? Protože dnešní školství, nebo respektive trendy nám říkají, že bychom měli se věnovat hlavně aktivitám kooperačním, mezipředmětovým vztahům. Všechno podepíšu, všechno je v pořádku, ale měl by tam být i nějaká frontální prostě expozice toho tématu. Učitel je učitel, žáci jsou žáci, žáci si něco zapíší, učitel jim něco nadiktuje. Je to taky proto, že si u toho ten učitel víc odpočíne. Přece jenom organizování takových aktivit, kdy děcka dělají něco v 8, v 10 lidech, je pro ně, ale hlavně pro toho učitele hodně náročné. Řekl bych velmi energeticky náročné. Všechny jsou to moje děti. Ať už je jim 25 nebo 11, s mnohými z nich jsem se stal jako kamarádem, jsme kamarádi, scházíme se i mimo.
a řekl bych, že k ní mám takový vztah tatičkovský trošičku a cítím se být spíš než jako autoritou, jako učitelskou, se snažím být průvodcem. Jo, jako provádět je tím jejich životem, provádět je tím vzdělávacím procesem, vysvětlovat jim, proč dělám věci tak, jak je dělám, jaký jsou moje cíle, jaké by mohly být nebo měly být, nebo jaké mají oni cíle, aby oni sami dokázali pojmenovat třeba problémy, které mají ve výuce, v tom vzdělávacím procesu, co jim nejde, naopak, co jim jde, aby si dokázali třeba pomoct mezi sebou, takže třeba někdy nechávám, aby si mezi sebou opravili nějaké menší písemky za dohledu. Musím říct, že s tím mám dobré zkušenosti, protože opravdu, když mají zodpovědnost za hodnocení toho druhého, tak si dávají mnohem větší pozor a neustále jako musí tu pozornost věnovat, protože nechtějí se dostat do situace, že by někomu ze spolužáků prostě ubrali nějaký bod. To spíš přidají. Jo? Asi tak. Jinak, jestli jsou jiní než bývali dříve, neřekl bych. Jasně, že mají třeba mají placatý telefony, mají víc možností, ale já beru to jako přirozenou věc, jo? Takže já jim říkám, používejte telefon pro hledání slovíček, od toho ho konec konců máte. Jo? Velmi dobré vztahy udržuju s pedagogickou fakultou, tady Univerzity Palackého. Hlavně, na co se teďka zaměřuju, je, že se školím v oblasti debatování, protože rád bych tady vedl debatní klub od Slovanského gymnázia v oblasti mediální, protože se řídíme tady školní časopis a potom samovzdělávání nejlepší na tohle z pohledu občankáře. Teď jsou třeba, je to ve občankáři.cz, kde mají spoustu materiálů. Člověk pořád musí číst, pořád se musí vzdělávat, pořád musí být v kontaktu s realitou, aby mohl reagovat na věci, které se dějí v současnosti, těm dětskám to nějak představit, udělat z toho téma a ty děcka nechat je zkusit vyřešit ten problém. Ve všech učebnách prakticky máme nějaké promítací plátna, data projektory, počítače. V poslední době, a to si velmi cením, se rozjeli různé webové platformy, na kterých se dá výborně vytvářet prostě vzdělávací obsah a na kterých hlavně ty děcka můžou vytvářet vzdělávací obsah. Kahootové kvízy, kvizlety, křížovky a podobně. Že když děcka musí vytvořit třeba kvíz pro jinou skupinu, stejně starých spolužáků, tak si myslím, že jim to jako mnohem víc může obohatit ten jejich život, nejenom ve smyslu toho oboru, ve kterém ten kvíz vytváří, ve kterém se vzdělávají, ale i v digitální gramotnosti, v mediální gramotnosti, zkrátka všechno to, co nám popisuje RVTčko. Já tady na Slovanu učím 10 let, 13, asi od roku 2010, a pořád mi chodí jako děti, které mají zájem, se kterými si rodiče pravděpodobně doma povídají. A jsou to děti, které se mají hodně tendenci ptát, jsou zvědavé a chtějí se něco dovědět o světě. Mým úkolem je provést, ukázat jim cestu, udělat jim ten rozcestník a nikoli dogmaticky jim prostě do nich lít nějaké informace. Proto taky první věc, co jim říkám v občance v Primě, tak jim dám citát, že žák není nádoba, do které máme něco nalít, ale pochodeň, kterou je třeba zapálit. A teď je nechám nad tím uvažovat a nechám jim to sepsat, prostě jako krátkou úvahu. Hned pěkně ze startu v 6. třídě, ať jsou nuceni přemýšlet o tom, co bude jejich cílem. Já úplně se necítím na to radit, jo? Ale řekl bych, že by měli prostě mít rádi lidi. Jo? Měli by mít rádi lidi, a měli by být zvědaví, měli by se chtít o těch lidech, se kterými budou pracovat, a to jako dospělých, tak o dětech, něco dovědět. Mám skvělé spolupracovníky, ti mě dělají tím, kým jsem. Jo? Když přijdu s nějakou bláznivinou, tak tady většina prostě učitelského sboru do toho půjde se mnou, což je
základní jako předpoklad k tomu, aby nám to fungovalo. Jsme velká škola, to je jasné, že jsou tady skupinky jako všude ostatně, ale já musím zaklepat, že moji kolegové a kolegyně jsou vynikající jednak po odborné stránce, tak po té lidské. Byť už teď v červnu hodně unavení. Budoucím učitelům, ať si najdou to, co se jim líbí na tom, a ať to rozvíjejí. Asi tak. Ať netlačí na pilu. Ať nenásledují otrocký osnovy, ale ať si pokuší vytvářet svoje vlastní témata, své vlastní vzdělávací obsahy. Hlavně, ať tu školu propojují se skutečným světem.